dnešních zajímavostech vám chceme představit kralupského alternativního folkového kytaristu, skladatele a písničkáře Martina Hejnáka. U příležitosti vydání svého druhého alba uspořádal Martin Hejnák recitál své tvorby. Koncert se konal 23. března v Praze v Karlíně v uměleckém klubu U Šmyka a měl velice pěknou návštěvu. Přítomní byli známí folkoví zpěváci a hudebníci, redaktoři, zástupci rádií, vydavatel Martinova druhého alba Pan Morava a zástupci časopisu Folk a Country. V první části koncertu slyšeli jeho příznivci písně z prvního alba s názvem Výběr. Všechny písně, které hraje, si skládá sám. Hraje na akustickou kytaru, zpívá a využívá i foukací harmoniku. Jeho lyrické a melodické písně jsou doprovázeny zamyšlenými texty. V průběhu večera vystoupily i další hudební skupiny, jako například známá skupina tramské tvorby Batiko se zpěvačkou Lenkou Polákovou. Byli jsme svědky i slavnostního okamžiku. Čtu druhého alba v podobě CD s názvem Martin Hejnák – Pronikající. Křest probíhal za přítomnosti vydavatele, pana Moravy a dalších osobností folku a country. Na novém albu je 14 písní, které Martin sám složil, nahrál a naspíval. Jeho nové písně můžete slyšet již v bohatším nástrojovém obsazení, na kterém se podíleli studioví hudebníci a zajímaví hosté, jako například Milan Balcar, který v minulosti prošel celou řadou slavných rockových i jazzových formací. Kralupskému písničkáři Martinu Hejnákovi k jeho vydání druhého alba písní gratulujeme. Přejeme mu hodně posluchačů a tvůrčích sil do dalších let.